Ahoj, my jsme Hard to Frame a tohle je Bombat Session.
but I never try to really do something about it. Everybody's looking for their own place, and it's nowhere, and it's nowhere to be found. People around me think they're okay, flying with the wind, although it changes as we speak.
wasting it. Takže ahoj všechny divačky a diváci Wombat Sessions. Dneska tady máme Hard to Frame. Po koncertě, kapelo, jak se vám hrálo? Hrálo se nám dobře. My jsme rádi, že nás kluci pozvali z Wombatu, že jo? Za což jim děkujem. Je to teda Wombat Sessions nebo Session? Je to buď to Wombat no, Session, jak to bylo, že jo? Anebo Wombat Sessions. Výborně. Tak doufám, že jsme to řekli správně. Ku podivu jste to řekli správně. A za to vám hodně děkuju, teda konkrétně týká je. A to vlastně bych rovnou navázal další segment toho, že bych vás všechny poprosil, abyste se představili, kdo jste a jak dlouho v Hard to Frame hrajete a jak jste s tím spokojeni. Tak já jsem Karolína a v Hard to Frame jsem... vlastně za chvilku 4 roky, správně počítám. 4 roky. Tak já jsem Samo a vlastně do Hard to Frame jsem přišel v rovnakom čase jako Kája. Že myslím, že od roku 2017 jsme takto spolu. Tak já jsem Matouš, v Hard to Frame jsem úplně od začátku a jsem s tím spokojený. Krásný. Tak já jsem Lukáš a v Hard to Frame jsem asi půl roku. Něco takého. Tak já jsem Wendy, teďkom v Hard to Frame nejsem, za mě je tam Lukáš, ale jinak jsem tam od začátku s Matoušem a tady s Ondrou. A já jsem Ondra a jsem tady od začátku s Wendy a s Matoušem. Moje další otázka na to hnedka naváže na ten začátek té kapely, protože jenom pro trochu kontextu, já jsem vlastně v tu dobu byl Ondrův spolužák na FAMU a vlastně jsem to tak jakoby trošku zpovzdálý pozoroval, jak to vznikalo, jak se ze skáčkařské skupiny Sexy Bombonky stalo něco úplně jiného a vlastně dneska daleko jako lepšího bych tak jak to bylo? No, tak převzali jsme dechovou sekci. To ne, pane, to je nebyla tady. Matouš v té době taky hrál vlastně v Sexy Bombonkách za plejádu dalších bubeníků, no, ale my jsme si teda vlastně řekli, že nás to skáčko, nevím, jestli baví nebo nebaví, ale já jsem třeba osobně chtěl zapojit víc synťáků a víc takových hejblátek do té kapely a to třeba v tom ska na to úplně nebyl prostor, tak... Takže jsme odešli. Tak jsme odešli. A Sexy Bombonky se rozpadly. Ale nebylo to kvůli nám, doufám. Když jsi říkal o těch synťácích, tak jedna zajímavost právě Hard to Frame, že spousta kapel z podobného žánru většinou různých synťákových sekvencí, dejme tomu, hraje pomocí propojení spousto krabiček dohromady a vy vlastně ne, vy se to nesnažíte jakoby propojovat přes nějaký midi, kliky dohromady, vy vlastně jste se rozhodli, že to budete hrát jako opravdu všechno reálně. A zapomíte teda proč a jako co v tom vidíte za... Tak proč, protože nás to baví, že jo, hlavně si to odťukat, ty arpeggiátory všechny, i když pravda je, že teďkonc už jsme nějaký trošku líní a ty klávesy za nás hrajou různé věci, které bychom třeba teď nezahráli. Ale tak je, prostě nás to zajímalo, hlavně zkusit to uchopit nějak trošku jinak, než třeba přes ty klasické nástroje a zkusit tam jako dát trošku třeba zajímavějších nebo divnějších zvuků, než třeba co zahraje, nevím, trumpeta nebo tak. Nechci se dotknout trumpetistů, proto jsem říkal trumpeta taky, že tady nejsou. Doufám, že to neposlouchá žádný trumpetista. No a teďka vlastně už je to kolik? 7-8 let, co
Může to být, tak od 2013 jsme se koukali, že bychom existovali dneska, protože jsme čekali, že se na to zeptáš, my si to nikdo nepamatuje, že už je to strašně dávno. Asi 2013 jsme měli první koncert, ale ještě bez vokálu, že to bylo jenom... My jsme ve čtyřech. V Kolíně jsme hráli na tom na festivalu. A první jako singly ty jste vydávali tak 2014? Jo, to může být, no. Jasně. No rozhodně máte za sebou už celý album, a tak co plánujete do budoucna? No tak teď jako nejde úplně moc to plánovat, že jo? Tak se realizujeme na tom domácím písečku, že si hledáme zvuky a vlastně zkoušíme nacházet materiál na další desku. Ale chtěli bychom desku a videoklip. No. Přesně tak, no. Takže jako vlastně tvoříme nový písničky, jednu z těch nových písniček jste mohli slyšet jako první, vlastně jsme ji hráli, to je úplná novinka, takže v tom mají Wombat Sessions prim. Vojto, doufám, že si toho vážíš. Tak se teda zeptám, ještě poslední otázka, jestli jste za tu dobu fungování kapely, jestli jste zažili prostě nějakou vtipnou historku, ať už nějakého nahrávání, koncertování, něčeho takového. Ale tak určitě. Třeba na tom na soustředí. Jo, s bramburkama. Sámko má dobré. A s radáškama. Jo, Sámko, pověz. S těmi bramburkami. Hej, to je jsme hráli v rámci takého miniturné koncert v Kyjově, myslím. Hej. Taky jo. Úplně super kaviarničke, bylo to super. A jak jsme dohrali, tak jsme pili pivka, bavili jsme se s lidmi, všechno bylo super a zrazu jsme vyhladli. Tak sme bežali na námestie do Kyjova si kúpiť kebab, ten nám zavreli pred očami. A potom sme sa teda pobrali na ubikaci a tam sme si sadli do jednej hospody a dúfali sme, že sa tam najeme. A nenajedli sme sa. Nemali ani nakladaný hermelín, ani nič. Takže sme vlastne celý zbytok večera tam proste jedli bramburky s pivom. Ale to byly horčičný bramburky, to je důležitý říct, horčičný bramburky. Ano, horčičný bramburky, každý mal svoj pitlíček a od vtedy, keď vidím tie Cyrilovy bramburky, teda to budete musieť asi vypýtať. Cyrilovy bramburky dobrý zatím. No, dobré, no tak od vtedy, keď ich vidím, no tak... Mám to spojené s nepríjemným pocitom hladu. A to je tak, vlastně to není ani moc vtipný. Já myslel právě, že s tím příjemným koncertem v tom Kyjově, že jo? To taky. Že to jako najede. No je to takový deep ze života prostě. Máme sami takovýhle historky, chceš slyšet ještě nějaký? Možná bychom to mohli zakončit tím, jestli máte nějaké poselství pro naše posluchače. Na závěr. A pro vaše teda posluchače teďka už i. Jo, to je vaše. No tak určitě máme poselství, aby tady tuhle tu zajímavou dobu co nejpohodověji přežili a aby jsme se třeba někdy my s posluchačema viděli na pódiu nebo pod pódiem někde na nějakých koncertech, to bychom třeba byli moc rádi. No, ať to všechno dopadne dobře a všichni jsou šťastní, točí se jenom dobrý filmy třeba, super seriály. Tak, no. Pěkná muzika tě. Dneska to dopadlo dobře, jsme šťastní, natočili jsme super film součástí našeho seriálu Wombat Sessions a mějte se hezky, zase příště za měsíc. Čau. Čau. Ahoj. Čau.